Začínají nájezdy, které rozhodnou o postupujícím do finále. Naši na střídačce stojí, drží se za ramena, podobně jako na Ganu. To už je rituál, který asi zůstane navždy zapsán. Tak Hnilička neustále čeká, až dá Weissel pokyn a už je tady Jensson. A udělal to perfektně. Jensson to udělal perfektně a Švédové vedou 1-0. Trošku se mu ten puk utálel ve střední pásmu, ale zpracoval ho. Potom naznačil střelu a Hnilička byl hodně daleko z branky, čehož si samozřejmě Jürgen Jensson jako zkušený hráč všiml a objel ho na sunouku. Martin Procházka. Ano! Prochy to udělal tak, jak ho známe. Jeho nenapodobitelná klička do backendu a Salo ji nezná. 1-1. Proti Hniličkovi se staví Daniel Alfredsson. Zase velmi zkušený, šikovný hráč. Výborně, Hnilička kryje a to je šance pro nás. Skvěle to teď Hnilička udělal, nenechal se vylákat. Alfredsson trošku neměl rychlost na tu kličku a Hnilička se stačil bez problémů vrátit k tyči, kam dělal Alfredsson tu kličku. Nestačil už tak zvednout puk. Robert Reichl. Ne. Zkusil střelu. Mezi betona vyrážečku, nevyšlo. Zvolil tu osvědčenou střelu, kterou rozhodl v Naganu. Ale tam si najížděl víc zprava. A měl trošičku naznačit, pnout rameny, udělat nějaký pohyb, aby dostal Sala z toho klidového postoje. Ale pozor, je to třetí série a Andreas Johansson. Skvěle Hnilda. Andreas Johansson tam už neměl místo. A to znamená, že my máme jeden pokus k dobru. Pavel Kubina, obránce, první obránce na řadě, hráč s ohromným sebevědomím a uvidíme, jak si povede proti Salovi. Ne, nebyla tam mezírka. Po třech sériích 1-1. Zatím dva blafáky vyšly. A je tady Mats Sundin. Hnilička. Mats Sundin zvolil takovou, řekl bych, línou střelu. Mats Sundin hlavěl hrozně pomalu a zase vystřelil, aniž by cokoliv naznačil. Ano. To znamená... A pozor, je tady Viktor Ujčík, toho samozřejmě Salo také nemůže znát. A Viktor Ujčík má na téhle situaci čuch. Jo! Ujčík dává, vedeme! Viktor Ujčík! Dává ve čtvrté sérii krásně do vinklu. Viktor Ujčík zase prokázal, že u nás vůbec nejlepší, co se týče trestných střílení, podle mého názoru. No a Fredrik Modin to má v rukou. Pokud nedá, tak jsme ve finále. Ne, není to gól! Modin trefil horní tyč! Dotkli jsme se hokejového nebe, jsme ve finále! Přátelé, je to neuvěřitelné, ale... Švédové reklamují video a rozhodčí se na něho bude koukat. Tak pozor, tak aby ta radost nebyla předčasná, podívejme se ještě jednou. Ten puk se odrazil dolů, v brance podle mého nebyl, ale... Ne. Je to jasné. Výtečně. Takže tohle Švédové asi neuhádají. Leonid Weisfeld. Gól nebyl, ano, a my se můžeme radovat. Tak jako v Naganu 98, tak jako s Kanadou. Před dvěma lety
na nájezdy a jsme ve finále.